Да, išiel som pičus. Na, Violeta. Co sa stalo? Letí niekto s náma? Jo! Left, left, levá strana, levá, levá, levá. A proč... Dobrý, už som sa odkryl, že piče budú mít kralovej. Tak. No, druhý jde autem už. Už som mal vylejt zdrát, druhý jo. Druhý je krakovej, jdou do čeloj. No, nice, šekni ho, šekni ho. On sa schová, ten druhý. Víš, už anti, už anti. Jo, jo. Nahoře. Víš, on má fialovou čarčku. Vy to berou ty dýmci. Ježiš, dostal 62. Ne, kamo si děláš pičo, to je to. Tohle je hustá. Kamo, ty pičo. Aha, vidím týpky. Já taky, bingo. Už si pro ně skáču, bro. A on už je tady, co mi dál? Měl tak, oni mě pušují a já mám 5 FPS. Jenom jsem dal 110. To už pan týmu, ale do píči. Píče do boxu. Knock. Pusté, letím, letím. Ty pičo! Podkopávám, podkopávám, pojď dolů! Ne, už se padá! Dobrý, chillem. Kamo se nedá hrát, kamo. 60 FPS prostě. Stop jo, vyžrali, co? Jo, ten co tě vyžral, dostal 105, ne? Kamo, nic neměl! Ah! Jde v zóně, kurva, týpek. Jo, to je druhý, no. Kamo, mě hlad... Je na hit, Violeta, ten tvůj. Problémy, u mě knock. Nice, já jsem zase tady v píči docela. Je skoro krklej. Kámo ty kundo posraná. Jo, letě teď postih. Ne, fakt je mi tě lítal, vole. Dělej, pojď je. Jo, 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 já běžím přímo na druhou stranu. A tady je týpek, tady je týpek! Kde? Co jsem ty kundo? Je dead. Ještě někdo tam je? Ne, nikdo nevím. Ty pičo, dobrý to jak minul. Já mám pocit, že jsou tady v obklíčení. Tak běž kurva, ale pušuj na. Teď už se ani nemáš ty dýpky, kde jsou? To jsou jako tamhle vzadu, jo? Ty jsi jako nechal utíct. Co meleš? Ok, ty se prostě nechal utíct. Bye bye. Jaký kurva? Ne. Podkopávaj nás, jo? Ne, jo, podkopávaj, podkopávaj, podkopávaj. To jsou dementi prostě. Ty pičo, to je extra. Jdeme. Jdeme, vole, byť. Headshot snipe. Druhá. Ty pičo, dobrý fight, dobrý fight. Zafightili jsme si týpečci. Nemá, nemá. To bylo dobrý, ale. Halo, co dostali, ne? Kam
nebo jiné v retailu, podle mě. U toho, ne, barák červený, modrý, žlutý, tady. Jo, jsi ta chatka. Jo. Kamo, já mám 30 bounceperů, what the fuck. Já jsem, no. Pičo. To zaminul vy, ale to asi jak pičo, ne? To na ně střílí dvě dua do piči. Jo, já vím, no. Klasika. Low scope! Má. Na hit, ten rezon skin. Nekrklej. Jde. Umo, pomoc, umě bocu, umě bocu, pomoc, vyletaj. Pomoc. To je tvé stěna, proč ne, rytme škuru. A víš, co to znamená? Někomu skáču do boxu. Jedna ve dva violet klasy. Kámo, co? Kámo, ten jebeně jsi neměl, když jsi mu dal do píči. Kámo, teď jsi ale dobrá žumpa do píči. Kámo, jebeně jsi, kolik jsi mu dal. Ty píčo, jak tam cinklo za 20? Ježiš, kurva. Tam jako čumí, ježiš. Co dělá? Kámo. Kde? On je na páčkách. Kámo, co dělá? Kámo, ten týpek je úplně mimo, ale úplně mimo. Člověk tě nabulí. Ježiš, prosím, a tě vypne. Prosím, a tě vypne. Kam jde jako? Ani dá tu, tak já to legit mrdám. Ani dá tu, tak je na páčkách, chápeš? Bože, já jsem to viděl, že tě vypra. Já jsem to viděl. On je na páčkách, co jsi viděl, jak se jde. No, Adamo, si dal čítal. Ani dá prostě tu, tak do píči. Na jaký mám spát? Už já vám. Ale... ještě. Tak vole, cítno. Kámo, ty jsi mu nic neubral. Ne. Proč bych měl, ty kundo. Dobrý, co mu uděláme tomu last takeovi? Okej. Okay. Čo, uděláme mu to? Nevím. Dej mě bounce pady. On tady dupe někde. Dej nějaký bounce pady. Počkej, okay, já mu si dát ten. No scope. To, lavička. Kámo, já mu prostě vleze do tlavy a o, no scope. Jak nečekáme, ale... Píč, já jsem ti řekl, prostě, kámo. Musím vlezet do... Píč, jo.